Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Skutečný příběh o kamarádství na život a na smrt. Film o člověku, který prožívá životní zklamání. Nebo komedii o jednom jedinečném přátelství. Synové hor, Let asfaltového holuba nebo Něžný barbar. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.